Blíží se nám víkend a s ním přijde i velká oblačnost a také déšť. Ovšem teploty se na začátek listopadu budou pohybovat poměrně vysoko. Ojediněle budou atakovat i hranici 15 stupňů Celsia. Počasí ve střední Evropě ovlivní frontální systém, který bude postupovat dále k východu. Očekáváme tak velkou oblačnost s občasným deštěm a nebo přeháňkami. Dnešní noc pak bude zpočátku polojasná. Postupně očekáváme od severozápadu oblačno až zataženo. Míste déšť, no a nejnižší noční teploty 7 až 3 stupně Celzia. Ten zítřejší den tak ten bude převážně zatažený až oblačný. Na většině území s občasným deštěm a nebo přeháňkami. Postupně od západu očekáváme obývání oblačnosti. No a ten nejvyšší den teploty se budou pohybovat v rozmezí 12 až 16 stupňů. V tisíci metrech na horách se rtuť teploměru zastaví na 7 stupních. Neděle pak hlásí převážně zataženou oblohu s deštěm a nebo přeháňkami. No a velmi podobné počasí nás čeká v podstatě až do středy. Ve čtvrtek tak tam se dočkáme poprvé a polujasné oblohy. Teploty se pak budou pohybovat do 14 stupňů. Ode mě je to všechno. Přeju vám krásný dobrý večer.